Ten dělá Vidíš to? Jeden, druhý, třetí. Ty vole, a všecko trofejní, tam jsou další 4, ty vole, podívej se. A všecko trofejní ryby, ty vole. Tohle dostat na ulici v Čechách, tak se z toho zblázníš. No to mě poser, ty vole. Tak tomu říkám rybálka, ale podívej se. To bys normálně v akvárku nemusel ani světýlko. Ale házím tam každý den chlebou. Ty vlastně v obejváku zaleza kamen. Podívej se, co jich tam je, ty brďo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tady jsou 12 sumců. To jsou ponorky. A dívej, co tam je za divnou rybu? To není kapperla. Jsi nějaký nasvícený, jo. Ty podívej se na ty torpéda. Ty ten ještě pamatuješ, že to tu bouchlo. To klidně může. Смотри, который быстроходит. Что там? A co to je za rybu? Bystrachod. Нет. Tak skolko jich tu tady na městě? Вот здесь, смотри. Čekaj až to, no, až jim něco hodíš. Вот там, ой. Tak co by na to? Этот сом, его зовут Яша. Jaša? Яша, да. Ой, смотри. Красавица. To je jak v rybárně tady, ty brďo. Tohle to taky napíš do stavebního deníku. Алло. Návštěva rybárny. Podívej se, ty brďo, ale oni úplně... Doufám, že bude něco vidět na tom videu. Musíš na to chytnář, abys to viděl, tady byl. To jsou ti čili, vole, ti za chvíli budou dole. Dívej, tady jak vyplouvá, Ty hele, tadyhle, tenhle ten. To nevím. A předtím byl větší, ty vole, ještě větší. Dívej, kdo sebe narazili, vidíš to? Yes. No tak, tomu říkám, Area F, yes? tady by se sídlo na záběr dlouho nečekal, ty. Давай. Tady by za něj vždycky nemusel vytahovat.